pověsti Slavkovského lesa o zlém králi skřítků. Na křižovatce cest do Losp, Postrání a Vianova se Zlobenským potokem zvedá strmý kopec, který se jmenuje Stolec. Na první pohled obyčejný vrch jen tak obyčejný není. Je totiž sídlem skřítka Gultuna, který je vládcem celého podzemí Slavkovského lesa. A ani samotný skřítek není jen tak obyčejný. Je zvláštní tím, že je velmi zlý. Nemá rád hluk a tudíž ani lidi. Dříve se stávalo velice často, že když přijížděli do území nějací příliš luční lidé, kteří se například smáli, zpívali či pískali, tak na ně z vrchu hrozil a nadával jim. Když se rozčílili víc, tak na ně metal menší kameny, nebo na ně ze svahu nechával padat ty větší. Dělal pokyny v cestách a způsoboval vývraty stromů, které nechal padat tak, aby jim zahradil cestu. Citlivější lidé také říkali, že cítili nebo viděli, že se celý vršek stolce chvěje a vychází z něj divná záře. To trvalo po celou dobu, pod kterou Gultun zuřil. A s jeho uklidněním se sklidnil také vrcholek stolce. Když si to lidé krčně uvědomili, snažil se jej zbytečně nedrázdit. A tak bylo na cestách možné vidět podivné tiché povozy či mlčky jdoucí lidi. Nejhorší období nastalo, když lidé začali dolovat ve zdejších kopcích drahé kameny a rudu pro další zpracování. Hluk a činnost těchto hrdníků často přiváděla Gultuna k šílenství. Proto kde mohl, tam hrdníkům škodil. A to velice nepříjemně. Způsoboval závaly a sesuvy půdy pod zemí. Zaploval stoly vodou či výbušným plynem. Hrdníci, kteří tyto projevy rozčíleného Gultuna znali, se proto snažili pracovat co nejtišeji. Naslo se i dost takových, kteří několikrát zahlédli malou postavičku v dlouhém šatu s dlouhými vousy, je prochází štolami. Prý chodil zvolna a pomalu a pečlivě si prohlížel výsledky jejich práce. Vypráví se, že jednou spáleli do podzemí tři mladíci z obce Vranov. Byli to veselí hoši a tak se nebylo co divit, že si cestu do podzemí zpívali, pískali a hlasitě se smáli. Když přicházeli ke starším horníkům, ty se zrozili, ale než jim vysvětlili, jakému nebezpečí vystavili sebe i ostatní, stalo se to, čeho se obávali. Dosloje, kde z mladíky postávali náhle zahřevu a chvílení vlétla prchová koule, ve které bylo možno matně zahlednout Gultuna. Zůřeně chvíli běhal po patře štoly, pak uchopil rukama kolenice, které procházely štolou a velkou silou ji nadzvedl. Otryl od sebe a pak každou jistě různě spokroutil. Nakonec stekle praštil rukou do stojky, která byla poblíž. Tak silně, že ji vyrazil a ta spadla na koleje. Z hora pak jim ještě padaly další trámy, výzdivky, ale naštěstí nemoc kamení, takže zával nebyl tak velký. Teprve pak Gultun zmizel stejně rychle, jako se objevil. Zbyl po něm jen zvíření mrak prachu. Poučení mladíci museli pak celou směnu opěvat sami koleje a vystužení šachty. Už sice věděli, že rozloby Gultuna se nemá, ale jemu přece neunikli. Po několika týdnech byl společně v jedné štole, dosud vždy klidné a bezpečné, když se nad nimi najednou utrhl velký kus hrdiny a všichni tři zavalil. Gultun si je dobře pamatoval a věren své pověsti z jeho skřítka se jim zle pomstil.